Strana 59, cvičení 2, přečteme si zadání: Vyřešte slovní úlohy. Pustíme se do slovní úlohy A. Přečteme si ji. Dne 1.1. měl Štěpán na bankovním účtu uloženo 21 526 korun. Každý měsíc si do banky ukládal 250 korun. Kolik měl na svém účtu na konci roku, když si navíc v červenci uložil do banky 1520 korun a v září si vybral 987 korun, bankovní poplatky zanedbejte. Tak, jak to bylo. Počítáme slovní úlohu A. Na začátku roku 1. ledna Měl uloženo 21 526 korun. Každý měsíc si do banky ukládal, čili něco mu tam přibylo. A je tady každý měsíc. Čili každý měsíc rok má 12 měsíců, takže. 12 a 250 korun. Ale tohle to musím dát do závorky, protože to je to, co našetřil během celého roku po jednotlivých měsících. Jenže tady se ještě něco událo. Navíc v červenci uložil do banky 1520 korun, takže to bylo v červenci úplně jedno, ale že tam přibylo 1520 korun ještě v září, to je taky jedno, je z který měsíc, ale vybral 987 korun a to je všechno, co mu tam zmizlalo, protože bankovní poplatky máme zanedbat. Tak, to je dlouhý příklad. Takže násobení v závorce ještě k tomu děláme nejdříve. Tohle by šlo asi z paměti. 10x250 je 2500, 2x250 je 500, takže to je 3000, No a teďka tady mám tři sčítání, takže já je mohu dát pod sebe. 2 21 526 plus 3 tisíce a plus ještě 1520. Tak, chtělo by to asi nějaké pravítko. Tak, kde ho máme? Už nám přiskočilo, to je moc dlouhé. Takže ho zkrátíme a vrátíme se sem. Potrhneme. Tak, a sčítám. 6, 4, 10. Napíšu 0, jedničku připočtu. 2, 5, 6, takže až sem hlesem to sčítání mám 26 korun a od nich musím ještě tohle ubrat 26 46 korun. Klidně jste to mohli počítat v hlavě, jo? ale tady přece jenom ať to vidíme. Tak odečteme zase písemně, kdo mi v hlavě, tak už to má dávno vypočítaný.

Myslím, že Štěpán, že jo? Jo, Štěpán na konci roku na bankovním účtu. Je to tak? Výborně. Tady je to ještě s takovým malým zápisem. Tak jo, já jsem to napsal hned jako takový detektivní matematický příklad. No, takže to byla slovní úloha A. Slovní úloha B, n -n, tu si necháme na další video.